Jan Peroutka, syn zesnulého muzikanta Milana Peroutky z Olympiku, Filip Musa Zangy, syn perkusionisty Imrana Zangyho z Jojobendu nebo Monkey Business, nebo Jana Rybníčková, adoptovaná dcera herečky Hany Číškové. To je kapela Purpur, hraje funky a za účastí slavných kmotrů uvedla do světa CDčko. Mně se splnil vlastně můj dětský sen, protože já si vždycky přála mít desku, mít kapelu a pokřtít to CDčko a prostě udělat brutální koncert. A to se mi povedlo. Kapelu dal dohromady Filip Musa Zangy a Janu oslovil, co by zpěvačku. Od malička mě to vždycky táhlo k funku. Prostě funk je jakoby moje srdcová hudba. A vzhledem k tomu, že v Čechách je funkové kapely hodně málo a vlastně žádná, která by zpívala česky, tak jsem se rozhodl takovou založit. Jsem se s Filipem znal vlastně už z jednoho dětského dramatického kroužku, kde jsme se seznámili, když nám bylo už asi 11 let. A pak jsem hrála vlastně s kapelou Monkey Business v Lucerně, kde jsme se s Filipem úplně náhodou potkali a pak mi vlastně asi třeba za rok zavolal a říká, hele Janí, ty dělám projekt, budeme hrát funky, chtěl bych to dělat celý v češtině. A říkám vlastně, proč ne, a půjdu do toho ráda. To, co oni dělají, že se mi ta hudba líbí moc, že to je takový, že prostě mě to baví, že bych se na to i... Kam zajít, až se dá, to, co frčelo, chceš, jede. Já se přiznám, že já nejsem úplně jakoby ortodoxní fanoušek funky, to není úplně můj žánr, ale Jana je dobrá kamarádka a my spolu prostě dlouhý léta jezdíme koncerty. Funky je nejvíc, to je prostě, funky je radost, optimismus, sex. Když už jsme u toho sexu, nehrozí mezi zpěvačkou a kapelníkem víc než jen pracovní vztah. Mám Janu rád, ale je to všechno opravdu na hodně takový kamarádsko-pracovní bázi a... Myslím si, že každý máme trošku jiný vkus. Za prvý to není můj typ a za druhý já jsem proto nemít vztahy v kapele, protože si myslím, že to nedělá úplně dobrotu. Andra Ješková, Prima FTV.